pátek 3. ledna se v brněnské Bohunické porodnici sešli asi nezrovna náhodou hejtman Jihomoravského kraje magistr Michal Hašek a primátor města Brna Roman Onderka. Oba se při velmi srdečném setkání přišli podívat na prvně narozené děti v letošním roce a pohovořit s jejich maminkami. A máme tady někde toho? Michal už jel? No, stojí tady na chodbě. On to má naproti. On to má. Michale, pojď, já ti ukážu prvního Brňana. Pojď. Ne, tak je to hejtman, já jsem hejtman, Děkuji vám. Tak abys viděl, jak se dělají kluci, víš, u nás v Brně. Já jsem za ty holky doma, takže to ti ukážu zase vedle. Tak ještě jednou, ať se daří hodně. a dáme ten opak. A na světě byl strašně rychle, narodil se v 9 hodin ráno a měřil 51 cm a vážil 3,75 kg, takže velký miminko. A viděli jsme, že to bude kluk, ať moc jsme se těšili. Je to Vojtíšek a je zdravý, takže to je Taky. Pojď. a pomůž si. Všechno dobré v Tady si dovolím předat svůj osobní dar hejtmana kraje. Tady podobnému navíc, tak abyste si vybrali spíš, co sami potřebujete. No, v únoru vás budeme čekat na zastupitelstvu kraje, co ještě dohodneme, tak potom tradičně dostává občanům 10 000 korun daru zastupitelstva a za 5 000 dárky, tak to si pak řekneme, jestli byste přišla s manželem, případně co jiného. Tak jak se daří, malé? Někdy by tu měl být pan primátor a pan starosta Šlapaníc taky. Dobrý den, paní Chovancová, tak já vám jménem města Šlapaníc blahopřeji k narození vaší Marušky. Přejeme vám všechno dobrý, hodně radostí. Ať se vám všem daří. A abychom vás teď udělali nějak nestresovali až přijde dříve, se s vámi někdo spolu, já určitě my vás ještě navštívili u vás doma, až si to u nás teda všechno zaběhne, včetně. Ale má to rádi, radši je to dobrý. druhé. Designové Zkušenosti Máte už určitě. Anička a Marveťácky. Skvělý, lososová. Já mám 3,5 letou značku. To jsem rád dneska říkal, ona jsem měl tohle tatínku, co dneska budeš dělat v práci, já jsem říkal, jdu se podívat na mimínko, na čeště a řekla, my máme nový mimínko. Tak jsem vysvětloval, že nevíš. Já mám teda taky dceru, ale to už má 20 roků. A ta by se tam nevezla. Nic, já jenom popřeju. Takže za město Brno, já vám gratuluju, protože to za to stojí. Já jsem říkal hejtmanovi, že já holčičky neumím, tak my máme v Brně kluka prvního. Takže to je úplně jednoduchý. Tak se jí daří. A slíbil jsem mu, že teda ty trolejbusy do těch Šlapanic pořád budou jezdit. Jo, takže To rádi slyším. já jsem využívala vlak. Vlak, no, i ten tam bude jezdit. I ten tam bude jezdit. Musíme poděkovat. To je krásný. Teď jsem ho září, v únoru se mě těší na to snad. A buďte naučit, takže blahopřeji. Mějte se. Co byste popřál tedy prvnímu miminku Jihomoravského kraje? No tak určitě zdraví, určitě nádherný život. Abych chtěl popřát slečně první občance Jihomoravského kraje Marušce, aby rostla jako z vody, aby rodiče byli spokojení a aby taky byla pyšná na svůj kraj, na to vlastně, kde se narodila a pochází a do budoucna určitě z ní rodiče nachovají člověka, na kterého se bude moci být pyšná. Tak jo, děkujem. A já vám ještě jednou mě volala kolegyně z Prahy, že dneska dělají nějakou takovou souhrnnou reportáž, jak je to teda s těma poplatkama. Jestli už se něco vyvinulo nebo nevyvinulo. Takže čekáte na to, až se dopadne Senát. Můžete vám prosím aspoň to jednu větičku říct? Můžeme určitě, protože to jde jenom do Prahy. Tak, jo? To jde jenom do Prahy, jak je to do Prahy. No nejenom, že to nepoznají. Takže je to zatím v Jihomoravském kraji z poplatky, no, tady si jejich rušení případně placení. Tak já vám to řeknu jako šéf asociace kraje, s výjimkou Středočeského kraje, jak v ostatních krajích jsme připraveni zavést systém
financování z prostředků krajských rozpočtů nejpozději od 1. února. V mezidobí se samozřejmě změnilo to, že Poslanecká sněmovna již schválila i plné zrušení systému regulačních poplatků a my teď očekáváme, jak se k celé věci postaví Senát. Pokud by potvrdil takové rozhodnutí, pak nebudou kraje žádné systémy zavádět a ty desítky milionů korun, konkrétně na Jižní Moravě 75 milionů korun, využijeme na něco jiného. Pokud by tahle iniciativa Senátem neprošla, tak kromě toho, že pan předseda Paroubek avizoval hlasování o nedůvěře vládě, tak samozřejmě i Jihomoravský kraj bude připraven od 1. února nabídnout občanům možnost, aby si vybrali, zda zaplatí sami tzv. Regulační poplatky ve zdravotnictví nebo zda využijí nabídky Jihomoravského kraje a u nás je na to vyčleněno, jak už jsem řekl, 75 milionů. Ano, se ještě doptám, to se týče jen těch 30 korunových poplatků, nebo jsou to i ty poplatky? Co se týká Jihomoravského kraje, tak se to týká celého spektra regulačních poplatků. My jsme to opakovaně řekli před volbami, po volbách a já nemám ve zvyku něco jiného říkat před volbami, něco jiného dělat po volbách.